Takže čau čau lidi a vítejte u dalšího videa ze hry Days Gone. No a dneska se, dneska normálně se stalo, že já jsem jel prostě, že já jsem jel prostě a najednou mě ze všech kempů zavolali ti jako ta Kouple, ta Krova a potom Lichy. Mě zavolali, že potřebuju pomoc, jako všichni tři. Doslova chvíli po sobě vždycky. Takže já teď jedu k nejbližšímu, co mám od sebe, což je ta Krova. A zjistím, co po mně chce ona. Pomůžu jí, pak pojedu za Kouplendem, pak za Reky. Hezky po pořádku si to tam udělám. Dan. Tady bych chtěl mít nějaký kredity u nich, abych si mohl koupit... benzín a opravit motor. Dárny. Jo, díky, kámo. To si vezmu, díky. Si taky vezmu zdar. Tak a teď ještě zajdu za Alkajem tady. Doplnit si munici. Ale jde to, Alkaj, proč se ptáš? Vždycky jsi mě chtěl přece vykuchat, ne? Jo, ty vlastně už pravda, u vás si už můžu vlastně koupit lékárničky. Okay, sure. Díky, kámo. Jo, neboj, dám ti vědět. Tak tady je Ada ta Krova. Deke, thanks for stopping by. What's going on? Remember Larson, the guy who spotted that cow in Marion Forks? The one I told you about? Yeah, I remember. Well, he went back out there. To see what else he could find. He hasn't come back. We think he's been taken by a group of drifters who've been moving through the Belknap wilderness. Shit, where was he last seen? A building on the east side of town, the old wagon hotel. Yeah, I know the one. Dobře, příjezd do města Hot Springs, dobře. Zkontrolujte poslední známé místo, jasně. Takže mám jít hledat jako nějakého soudruha, jo. To jsem teda už jako dělal jsem už všelijaký mise, ale ještě ne jako hledací a záchranářský. Jako já bych si chtěl zastřílet, to mě nemůžou jako nějaký kemp jako dohodit. Říct, já nevím, třeba Kouplent, jo, ten je tady v tom dobrý, prostě běž, vystřílet tady ten kemp, protože něco. Tak tam pojedu hned, že jo. A proč? Protože se mě chce. Tak jedem. Nemůžu se tam nějak... Ale můžu se tam... Tam nejde dát rychlý cestování. O ne! Vlci ne! Vlci ne! Zvlášť tady ti divocí. Běž, díku, jeď! Dostal to! Ten už jde do žene, ne? Prej do žene. Taky to dostal, dobrý. Deer crossing, wow, that's not too smart, even without the traffic. Haha. Jedem. Oh no, wow. Jedem. Tak, jo, už se vidím bandity. Tucker, jo, jsou tam. Do you see Larson? Is he there? Mají tady rukojmy, já fakt nevidím, co mají vevnitř. Finally. Ale už ho slyším. Tak kde jste hoši? Tamhle je jeden. Tak už jste všichni. To máme všechno. Byl bych nerad, kdyby ne. Každopádně Larson je tady. Say, John. You know, I thought I'd come into town, find a drink, hang out with my buds. As soon as I cut you loose, you get the hell out of here.
Oh, you gotta tell me twice. Uh-huh. I don't know where the hell you came from, but Jesus, man. Go, run. Tak se měj, Larsene. Mise dokončena. To netrvalo zase tak dlouho ani. Tak, teď jdu za Copelandem. Daleko motorky, tak Copeland, tam dám rychle odcestovačku. Tady bude lootu jako blbýho. Cítím v kostech, že tady je lootu jak smetí. A značka. Legenda Oregonu. To tady je loota všude. Si vezmu, tady je sterilizátor. To se hodí. Aha, mám plno, dobře. Tak kde jsem zastavil? Tady dole. Jo. To má je. Tak. Jsem dost blízko, ne? Mám dost benzínu. Jo, mám dost benzínu. Tak jedem tam. Jedeme tam. Yes, Copelandu v tábor. Promluv si s Copelandem. Nazdár. Nazdár, škohošku. Manny, prosím tě, doplně palivo, udělej mě toto. Děkuju, měj se, Manny. Tak. A já jdu tady za Copelandem, protože zas pro mě něco má. John, I got a bounty job for you. Jo, jo. I'm listening. You're looking for Ned Walker. Wears a red scarf. He and his crew came to the gate the other night. We wouldn't let him in. He killed one of my guards, then took off. You have someone to follow him? He's holed up at a marauder. Aha. No! Výtečně. Vystřílet tábor, no to je moje. To je moje. A počkat, sem se můžu přesunout. Ale můžu se přesunout i sem. Tam je kontrolní bod Nero. A je to kousek odsaď. Já se ani netušil, že se vlastně můžu udělat jako rychlý cestování na kontrolní bod Nero. Tak moment, tady někde musí být benzín. Tady je to auto takovýto. Co na sobě mívá většinou červený kany. No jo. To je to, co jsem hledal. Tak, hezký benzínek. Bum. A jedem. Šup a jedem. Tady vlastně jsem tu hordu v tom vlaku vystřílel, už by tady nic být neměl. Hey Cope, the man he killed. Who was it? A young kid. Everyone called him Gopher. Never knew his real name. Křeček, jo, říkali mu křeče. Like I said, a kid. 19, 20. Přestaňte tady simulovat. To byl správný typán? Ne, to byl špatný typán. Akorát, že řval, protože byl zavřený. Kdo to do mě šije? A hlavně odkaď. Dobře, jdeme na snipu. Okay. What were you saying? Like I said, a kid. Tak to bychom měli. 20. No idea how it lasted this long. Tak to mám i tamhle typana. Why you asking? Tak jdem. No reason. If you spent more time at the camp, got to know folks. Maybe you'd find a reason. Kouká vylez nahoru. Že by měli nějak zrovna dobré ukryt, se říct nedá, no ale dobrý. Mně se zdá, že zase slyším vrtulník normálně. Tak a stejně teď musíme do Copelandova tábora jako zpátky, jo. No tak to je super, konec konců. Co to je?
Aha, jo. Dobře. Taroši! To bychom měli. To je Nero, ne tohle? Určitě to je Nero, no ale já na to kašlu. Za quest s tím nic dělat nemám, takže na to prdím. Já dojdu k motorce, udělám rychlý cestování, rychle. Tak. Kouplenu v tábor, rychlý cestování. Pak udělám rychlý cestování do Lost Lake. A tam mám jeden hlavní quest a jeden vedlejší. Tak jedem. Tak, já si jdu potkat se plně s Copelandem. Tak, hotovo. Nice work. Lost more than a few men trying to hunt down that son of a bitch. Next time just come to me. Jo. Tak, 4000 a 2800 jenom. To si děláš srandu, Copelande, ne? Jako... Tak, kámo, dej mi dejně munici. Díky. Díky. No, ty už taky prodáváš lékárničky, jo? Okay. Díky, kámo. Camper's life, hey Manny. Tak. A teďka rychlou cestovačku do sem. Ještě udělám ten quest pro Ricky a pak půjdu na ten hlavní úkol. Takže já ne. Já chci toto. Toto. Tak jdu si pokecat z Ricky. Jdem. Benzínu mám dost, takže to asi kupovat nemusím. Oni tady mám peněz jak šlupek teďka, jako tady s tom kempu. Nice job. I'll have the Alki keep a lookout for him. More rippers have been spotted moving north into Belknap. We need all the men we can get. Tucker out. Co zase ta krova chce zase něco po mně? Na to zapomeň rovnou, ženská. Tak, nicméně, jdu tady za Ricky. A group of men rode in, shot up the gate, and when we wouldn't let them in, they rode off. Shit, which direction? They. Dobře, tuláci od Eden Hillu, najděte tábor. Dobře, takže zase mám jít někoho vystřílet, beru na vědomí. Kdykoliv a s radostí už tam jedu. Tak, a pak mám... Ježíš, Borka, ty jsi úplně blbá, ona mě skočila pod kola, ty jo, tady jedu a najednou hop. Au. A najednou hop pod moje kola a bylo. Tady ta lávka je prostě nejlepší na jezdění. Hele, Méďa! A taky vlci! Kašlat na všecko. Jeď! Jeď! Prdět na ně! Prdět na ně, jeď! Jedem! Dobrý, jeď! Pohoda. Tak. Jsem tady. Kde se prý nachází? Když je tam jenom 8, jo? Jestli je zvládnu, samozřejmě, že je zvládnu. Tak kolik jich ještě zbývá? Tohle je stealth mod. Tak kde je ten poslední had? Tamhle. Ne, to je, no to není. To nezabilo? Jsou nějaký odolný, ne? Sice munice do té snipy mě bude stát něco jako... Tak, to byl poslední. A je to! To se jenom se důvěry, to je hezky. A 1900? No tak tyjo, tak u Majka budu mít prachu, jak
Mike je dobrý, Mike je hezky, Mike mě hezky zásobuje. Tady mě chybí poslední a jinak už mám, ne, nemám, ještě nemám dvě tady, tři. Tak já si dám tu průraznost. Aha. To je dobrý. To se hodí. O, achievement odemčen, mimo kontrolu, hodí se. Deacon? How'd it go? Jak to šlo? Všichni jsou mrtví. Jo, nemáš zač, nemáš zač. Hej se. Jo, je tady spousta věcí, co stojí za to, pojď, mám plný inventa. Jo, jo, jsou mrtví. Přesně tak. Aha. Yeah, Mike, it's getting worse. I don't know. Mike, I think it's like you were saying about tourists always coming up here from California. Well, I guess if I had the choice, yeah, I'd rather be here than down there. Yeah, I guess so. See you, Deke. Iron Mike out. No, mám tady quest, hlavní quest, tak ten bych měl jít udělat. Co je tady? Tak se jdu na to mrknout, zatím žádný ne... Deke, we need him alive. Alive? Oh, come on. No, why? Before he ran, he stole two bags of seed. Deke, we need those seeds. Ah, shit. Aha, ukradl semínka, dobře. Tak pro semínka to klidně udělám. Pro semínka kdykoliv. Pro semínka to udělám rozhodně, tyjo, pro semínka vždycky. O, mačeta, no tak to jo. No tady nic není. Co tady mám najít, jako nějaký stopy, nebo... Ten petrolej si vzít nemůžu, jo. Já mám plný petrolej, aha. Že se mě nezdá. Tak v pohodě, už mám dost. Tak. Takže nějaký jako důkaz tady v tom. Potřebuje palivo, mně se zdá, že... A jo, no tak potřebuje palivo. Tak to není kanistr, já si myslím, že to je kanistr. Tady je hadr. Nějaký důkaz, to bude někde na břehu určitě, protože by... Tamhle něco, hele. Aha, to je kytka, dobře. Tady je další, ne, tohleto. Najděte Lynchmana, hm? Tady to už mám taky, ty, co to je? Aha, co to je a hlavně kde to je? Nemám tady, já nevím, třeba jenom jako běhat, nebo... Tady je něco. Ježíš, to je další bobule! Se půjdu pojat nahoru. Že by to bylo fakt v té vodě tam? No, já nevím, jako jo, ale... Že nevidím, že by tady na břehu něco bylo. Ty, jakže by to... Co tady je, něco někde? Kde pak to je? Ha. Člověk by řekl, že to bude tady v té boudě a ono ne. Nějaký tělo třeba nebo něco takového podobnému tělu, ale... Tady prej nic takového není, jako no, ale... No, ha. Každopádně. To, že by to byla ta mačeta. Mačeta to prej není. Já vím, že motorka potřebuje palivo, ale k čemu mě to bude? Ta značka mě ukazuje sem, ale... Bum, prolezu oknem. Mhm. Bum.
není třeba... Jo, ono začíná sněžit. Dobře, půjdu tou nejhlubší vodou. Buď jsem úplně slepej, anebo to nemůžu fakt najít, tyjo. Tyjo, kde to je? No. No nic, až to najdu, tak se ozvu. Takže už jsem to konečně našel. Jde o to, že mě to nešlo vzít kvůli tomu, že jsem měl málo paliva v motorce. A ono nejspíš to je zase quest, kde jako se bude jezdit. Takže ten benzín byl potřeba. Takže jsem si dojel pro benzín a už tady mám normálně to, že se můžu podívat, takže už to normálně jde. Still got the... Oh, shit, there he is. Tamhle je, super, jedem. Povídal jsem to. Dělej, jeď. Dělej, jeď, Ríku, jeď. Palte. Jeď. Jeď, dělej. Ne, sejmi ho. Jo, a oni chtějí. Jeď. Musíme sejmout linčmena. Bum, bum, bum. Bum, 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 bum. To bylo slabý linčmene. Je to u... Mě ujel? Mě ujel, ne? No jasně, že mě... Oh, come on. No, why? Before he ran, he stole two bags of seed. Deke, we need those seeds. Dobře. Ah, shit. We need to know where he sold them or stashed them. You're making my day a lot more complicated. Okay, fine. I'll chase him down. Deke, get Berto, out. Berto, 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 jedem, jedem, pom, pom, pom. Oh, shit, there he is. Jedem, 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 jedem. Sorry, Deke, jedem. Star, ne? Jedem. Přijdej, dělej. On máza. Mě je nějak naspí, on je teďka nějaký naspíchovaný, ne? Dělej! Pal, pal. Yes! Mamo, na druhý pokus, to není špatný. Woo, how's it going, Lynch man? What is the camp not feeding you well enough? Fuck you. Thought you just kill a couple guys right off with our shit. Don't matter if a bunch of folks here die of starvation because you got what you need, right? Get off of me, you son of a bitch. Na to zapomeň. Hey, listen to me. Rick is gonna send some men for you. You tell them where you stash the seeds. Maybe they'll just shoot you, you know, instead of hanging you slow. What do you think about that? I don't know what the hell you're talking about. Ale jo, jasně. Hotovo. Dalších 1900 do tábora, ty už je chybí jenom 2200 důvěry. To jde. Mám pro tebe práci. Aj, jeďte do tábora železného Mike. Tak jedem. Ne, neměl. Neměl, neměl. Vezmu si to zkratkou, doufám, že to je zkratka teda tohle. Jo, no tak to jo. Já žiju, já žiju. Já vím, že to tak nevypadá, ale já žiju. Každopádně moje motorka je na hadry. Tak a jedem.
Tak. Tady je výjezd do Lost Lake. To teda byla zkratka tohleto, tyjo. To byla zkratka takzvaně na nic. Takže ono. Když otevřeš tu bránu, budu fakt jako šťastný, děkuju. 9517 tady mám. I got all kinds of stuff. Tyjo. Do střelovačky to si koupím, to si koupím. Tak, gotovo. Díky, já se jdu ještě tady k trofejím. Prodám všechno. Ta důvěra tady stoupá fakt jako pomalu, doslova. Tak moment, tak kde je kuchař? Kuchař je tady. Tak já jdu prodat ty bylinky a to maso. Kuchyně tady. Tady sice vůbec nikdo není v kuchyňce, ale tak... Prodám všechno. Vraní maso. Houbový maso. Prodat hromadně. Tak. Díky. Měj se, já si jdu k Ricky si koupit tamto. Pak to je nejspíš quest pro Mikea. Ale tady ten deal bude trochu delší. A nebo víte co? Uděláme to napínavější. Tu misi si přijmeme až dalším. Takže já se tady opravím toto. Tak. A uvidíme se u dalšího dílu. Takže čau.